Takže ahoj, jsem back po dlouhý době. Dneska je to podcast asi číslo 49, nevím přesně, ale chtěl bych se dneska s váma podělit o jedno téma, který, o kterém přemýšlím už dlouho, že ho nahraju. A chtěl bych se zabrousit do téma s názvem Centuriani. Centurian znamená, nebo centenarián, nevím přesně, tak to, to je člověk, který se dožil uh, 100 let a více, takže 100 plus. A Dneska vám povím nějaké informace o zónách, kde tito ty, lidé žijou, jak se stravují, jak žijou a proč vlastně se dožili tolika let. Takže, tyhle lidé se centenariáni se nejvíc nachází v takzvaných modrých zónách, tak se to vědecky jmenuje. To jsou zóny, které jsou, je to Okinawa v Japonsku, je to v Kostarice nějaký městečko... Ve Skalnatých horách v USA městečko, ale hlavně Sardínie. A to jsou oblasti světa, kde je právě největší koncentrace těle těch centenariánů, těch lidí, co se dožili víc než 100 let. Plus tam je strašně velká koncentrace lidí 80 plus, jakože fakt stovky v každé vesnice. A vědci zkoumali, proč se vlastně dožívají v těch oblastech zrovna těch lidí tolika let. No, a zjistilo se, že všechny ty lety, i když Japonsko nemá nic společného s, se sárdení ani s Kostarikou. Všichni jsou to, všechno jsou to úplně odlišné místa, tak ale ten způsob života mají hrozně podobný. A vlastně věci zjistili, že to je ten klíč. Takže první, proč se dožívají tolika let, je ten, že mnozí, že třeba 90% možná víc. Těch lidí, kteří se dožívají 100 let a více, tak pořád i přes tu stovku každý den pracují na zahrádce, pořád si vokupávají zahrádku a pořád se hejbou. Různě lezou sbírat jabka ze stromů, chodí hodně a takhle. Takže fakt se hejbou každý den. A fakt je jim přesto a každý den se hejbou. A tohle je jedna, jedna z několika věcí, která je fakt důležitá. A který mají společnou všechny tyhle ty lidé ze všech těch oblastí. Lidi na Sardíny okopávají si tam um, ty jejich zeleniny, ovoce, pěstují tam víno, prostě tady to všechno. Ty v Japonsku tam pěstují prostě dýně, všechny tady ty věci, na Kostarice zase něco jiného. A prostě každý den se hejbou a každý den nějak pracují a jsou aktivní. Druhá věc, kterou mají všichni tyhle, tyhle lidé společnou, je um, je strava. Všichni tyhle ty lidé jedí to, co si vlastně vypěstujou, plus nejčerstvější věci a regionální věci. Prostě věci, které se dají sehnat v oblasti, kde žijou, věci, které jsou jakože biožo, protože jsou z jejich zahrádky a takhle, a je, jedí sezóně, takže v zimě nejí prostě melouny, ale v zimě jí prostě to, co je v zimě, takže možná jabka z léta, schovaný, že jo, jí nějaký jako rýže, takyhle věci. Hrozně moc z nich jedí těstoviny a takovýhle, jako, takovýhle věci, olivy, všechno tady to, olivový olej, olivy, to je všechno součást jejich stravy. Všechno to jsou, kromě těho USA, tak to jsou um, vesničky, které jsou u moře, takže si uh, ho, hodně loví ryby a hodně jedí ryby, takže to je taky důležitá část jejich stravy. A v podstatě jí to, co tam se dá sehnat a vy, jako nepotřebu ani chodit do krámu, protože prostě jí to, co mají vedle sebe a jí sezóně. Tohle mají všechny ty národy a všechny ty místa společný. Další věc je ještě k tomu jídlu a to je, že oni si mnohdy dávají jakože spoustu vína. Koukal jsem jako na video, ve kterém jmenuje, kanál se jmenuje Yes Theory a tam, po, tam se byli tři týpci, kteří si jeli podívat do té zóny na Sardiny, kde se také dožívají a ptali se jich a snažili se zjistit, proč se toho, toho věku dožívají. A zjistili, že ty lidi reálně každý den vypijou každý, třeba jako láhe vína, nebo prostě aspoň skleničku vína si dej každý den, jak holky, tak kluci, a reálně každý den pijou. A to je fakt jako zvláštní, protože alkoholici jako končí většinou fakt jako špatně. Ale tyhle ty, tak se dají prostě sklenku, sklenku nebo dvě vína denně a jsou úplně v pohodě. A je to asi z toho důvodu, že se prostě nestresujou a tak. K tomu spousta lidí dokonce i kouří a kouří i v těch stoletech prostě a pořád žijou, což je taky hustý. No a s tím vlastně souvisí to, že um, proč se dožívají takového věku, tak je to z toho důvodu, že se jako vůbec nestresujou a že se hrozně moc socializují. Oni jsou v podstatě v té své komunitě, každý den se setkávají s kamarádama, jdou spolu na kafe a takyhle věci, povídej si a snaží se málo stresovat, to, co nemůžou ovlivnit, tak neřeší, třeba počasí, nebo prostě se s tím, že ho musí smířit nebo takhle. A nestresujou se a jsou v pohodě, smějou se, říkají si vtípky, chodí spolu prostě na obědy, všechno tajto a jsou úplně spokojený takhle sami ze sebou. Takže to je další, to je třetí věc, vlastně, proč se dožívají takového věku. No a to jsou vlastně všechny ty tři pilíře. Je to ta strava, který jsou sardiny, to jsou olivy, olivový olej, těstoviny, pak tam je e, nějaká rýže, různý druhý ryb, nějaký jiný masa, brambory, takovýhle prostě zdravý, celiství jídla z celistvých potravin, to znamená, že to není nějaká, nějaký něco z továrny nebo takhle, ale, nebo ze supermarketu, ale vyloženě si to prostě vypěstou a je to prostě jedí sezóně a to, to, co tam prostě mají. K tomu si dají prostě skleničku vína, ale jinak pijou prostě vodu a dávaj, daj, dají si prostě jedno, jedna, dvě espresso denně a jsou úplně spokojený. No a někteří třeba z nich si dávají prostě jednou týdně s kamarádama u vína prostě doutník, úplně jsou v pohodě. Hlavní je to, že se nestresujou, socializujou se, baví se spolu a prej, že když se jich ptali ty, ty, tři týpci z toho kanálu Yes ptali se jedný paní, který bylo 101 a ptali se jí, jak se dožila takového věku. A ona říkala, že doteďka okopává svoji zahrádku, a že prostě se snaží fakt hejbat a že když byla mladá, tak prostě tahala ceme, pitle pytle cementu na hlavě, takovýhle věci a že prostě každý den se hejbe, ať už je to víc nebo míň, tak každý den se hejbe a to je v podstatě asi ten důvod, proč se dožívají tak, takovýho věku. K tomu jsou to ještě místa, které jsou trošku jako mimo civilizaci, že jo? protože Sardiny je že jo? ostrov, ještě to nějaký městečko, který jakože nějaký pidi, nějaká vesnička prostě, takže jsou jako odle, odlehlí trošku. To samý ty, um, ta, ta vesnička ve těch horách v USA, jsou taky odlehlejší, takže tam není žádný jako uh, odpadky, žádný jako um, špatný vzduch, je tam prostě dobrý kvalitní vzduch a mají se dobře. Takže to mě fakt překvapilo. Um, tohle téma mi ukázal nejdřív Robin Veselý, asi dva roky zpátky, tak jsem si řekl, jo, to je zajímavý. A potom jsem našel článek na. National Geographic, kde o tom taky píšou. To klidně můžu dát do popisku, jestli se na to vzpomenu. A teď jsem ještě si koukal na to video 20 minutový, kde to všechno objasnili a takhle. No a oni se ty lidi prostě jenom smějou, jsou fakt jako usměvaví, jsou rádi za každou maličkost. Prostě to je hodně důležitý. Užívají si každou maličkost a potom prostě jsou v pohodě. A díky tomu jim je prostě 100, díky tomu jim je 80, díky tomu jim je 90. Je to kvůli tomu, že prostě udržou tyhle ty tři základní pilíře nebo čtyři základní pilíře, nevím kolik jich bylo, um, toho žití a prostě jsou úplně v pohodě. Takže asi bych si z toho, já si z toho osobně beru příklad takovej, že snažit se co nejméně stresovat, já vím, že to je občas někde jako těžký, že toho je ve škole třeba dost nebo v práci dost, ale snažit se stresovat co nejméně, Druhá věc je věc, kterou říkám už strašně dlouho. Hej, bejte se, každý den. Prostě chůze je třeba nejvíc podceňovaná aktivita. Sadím se, že nevíte, že chůze, chůzí spalíte strašně moc kalorií. Já třeba denně ujdu 14 km a za ten den spálím jenom chůzí 1000 kalorií. Což je úplně crazy. Představte si, že spálíte, kolik to je, 4 cheeseburgery, něco takového. Jenom tím, že jdete prostě 14 km denně a ono to není ani hodně, že jo, to je jako do Frantových a zpátky z Chebu, to je jako 14 km dáte na pohodu, vemte si, že máte do školy to máte kilák, pak ze školy, pak jdete na kroužek kilák, pak z kroužku kilák zpátky, pak to už máte, že jo, 4 km a pak si dáte prostě procházku a máte to úplně na pohodu, potom si um, máte třeba procházku, ta nemusí být ani těch 10 zbylých, ale může být třeba 5 a k tomu, tomu si můžete jít třeba nevím, do fitka, můžete jít běhat, cokoliv. A máte to fakt hrozně jednoduše. A fakt mě překvapilo, že chůze, že já mám 14 km denně v průměru poslední měsíc, což jako pro mě regulérně málo, jakože chtěl bych to mít víc, ale i tak prostě spálem 1000 kalorií za ten den. Třeba v létě chodím eh, běžně 20, 20 km plus určitě každý den, protože od rána, od 6 od rána do 10 do večera jsem na nohou. Chodím, co, co jak to jde, chodím přes, celé město, neberu si mě MHD a když někdy chci být rychle, tak svému kolo a prostě je to fakt znát. Já můžu jíst cokoliv a jsem pořád jako v kondici, jakože v uvozovkách cokoliv, můžu jíst hodně jako jídla a tady to a pořád se udržu jako tak nějak fit, což je úplně jako super. A jenom tím, že se prostě hejbu každý den, že nezůstanu ten den doma. Prostě jdu ven, když můžu, tak jdu ven. Když nejsem nemocný, tak jdu ven. A snažím se užívat každou maličkost. A musím říct, že to je fakt jako dobrý. Dělejte to taky. Užívejte si každou maličkost. I to třeba, že si dáte dobrý kafe nebo takhle. Prožijte to, úplně si to, užijte si to a tím to máte zaručený. Takže tohle jsou nějaký, nějaký věci, co dělají ty centenariáni a vy si z toho můžete vzít nějaký příklad, myslím si, že to je zajímavý a že když se tím bude řídit víc lidí takovýmhle jako mindsetem co mají jako ty centenariáni tak se klidně všichni dožijeme 100 let, let takže tak, tak se mějte a snad za týden nahraju další epizodu snad nebudu mít jako dost práce nebo školy, tak uvidíme tak se mějte, čau OK, zjistil jsem, že jsem zapomněl nahrát klasický promo, co mám na konci. Takže pokud se vám epizoda líbila, můžete podcast odebírat, můžete ho ohodnotit. Když rozklidnete tuto epizodu na Spotify, tak tam můžete napsat komentář v popisku, je to připnutý. A pokud um, můžete mě sledovat ještě na Instagramu zavináčt Petrikovic. A podcastový Instagram je Zavináč Petrikovic podcast. Budu rád za follow, budu rád za sdílení, za odběr, za všechno. Tak se mějte. Ahoj, to už je fakt opravdu všecko. Čau.